Jsem nějaký smutný. Nic mě nebaví. Koukal jsem na Simpsonovi, teď dávají Hvězdnou bránu, ale na to jsem nechtěl koukat, to jenom, že to dávají. A prostě vůbec se nedokážu soustředit, jsem z toho právě smutný. Z toho, že se nedokážu vůbec soustředit, že to jsou nový díly, který jsem ještě neviděl. Pro mě jsou teda nový, už nejsou jako nový, ale pro mě jsou nový. Že Simpsonovi od nějaký 27. série, 28. série jsem už moc dílu neviděl. No a přemýšlím nad tím, jak jsem postižený, jak mi to prostě vadí, že když posílám hlasovku, tak koktám. A já si myslím, že mluvím normálně, ale pak, když si to pustím, tak slyším, jak koktám, neumím se vyjádřit, zadrhávám se. Proč jsem tak postižený? To není, že se lituju, to vůbec ne, spíš se nenávidím. No mně je to spíš nenávist, protože když už si myslím, že se chovám normálně, tak se normálně nechovám. Nevím. Prostě je to úplně na píču. Můžu si ještě pustit Menu z Earl, to jsem dlouho neviděl, ale to je takový seriál, který je lepší sledovat. Sledovat od začátku, od první série, od prvního dílu. A to už k prvnímu dílu už se nedostanu. Jo, můžu si pustit i první díl, tak to je dobrý. Tak aspoň něco jsem našel, co si můžu pustit. No prostě jsem smutnej, cítím se slabý, nemůžu se na nic soustředit, nic si nepamatuju. Nic mě nebaví, na něco koukám, ani nevím, jestli mě to baví nebo ne. Nic jsem v životě nedokázal. Nemám práci, nemám nic, máma mě živí, mi skoro 30. Zanedbávám se, nemeju se. Smrdím jako prase. Jsem tlustej. Postižený. Už za chvíli bude Menu z Earl. Si to pustil zpětně. A pouštím si to zpětně. Prostě nemám ze sebe vůbec žádnou radost. Mám úzkost a ještě mám vnitřní třás, který není tak hrozný, ale spíš jsem, já nevím, spíš je to jak deprese, než úzkost. A nebo je to oboje, úzkost a deprese se často prolíná. No to je jedno, seru na to.